Dlouho jsme se neviděli. Jsme tu opět se zprávami z naší školy. Před 2 měsíci se naše škola vydala na bruslení. Uvidíte spoustu tanečníků, krasobruslařů, hokejistů, ale i učenlivých hrazdičkářů. Školní parlament vyhlásil masopustní úterý a tak o velké přestávce byla tělocvična plná zvířat, pohádkových, ale i hororových postav. Tak jako dobrý sýr zraje, tak i některé zprávy je třeba nechat krápet odležet. Našli jsme něco, na co jsme tak trochu zapomněli. V září se v Kutné Hoře konala konference o inovativních formách vzdělávání, kde naše spolužačky promítaly premiérově svůj školní film. Pojďme se společně podívat na krátkou reportáž. Jak se jmenuje film, který dnes budete promítat? Spláchnutím to nekončí. Jak dlouho jste ho dělali? Přibližně 3/4 roku. Bylo to těžké? Jo.
EduForum je největší networkingová konference pro inovátory ve vzdělávání a kohokoliv, koho zajímají inovace. Takže vlastně jde o to se potkat, propojit a inspirovat se ze všech různých sektorů vzdělávání, co kdo dělá. Konkrétně platformu EduForum provozujeme už teď asi druhým rokem a my jsme to vlastně přebrali po předchozích organizátorech, který celkově EduForum provozovali už 10. rokem. No, tohle EduForum bylo tak jako trochu narychlo, takže nám to zabralo asi jenom 5-6 měsíců, ale někdy organizujeme i déle. No, mě baví právě potkávat různé lidi okolo vzdělávání a potkávat se osobně, hlavně offline a prostě se propojovat, inspirovat a taky třeba si něco nového naučit. A vás? Já k tomu můžu ještě doplnit mimo to, co říkala tady už Jirča, tak mě na tom baví vlastně i ta technická věc, co znamená ohledně videí, střihu a dalších věcí.